Ahoj, já jsem Adam, vítejte u pandemického videa Neposer se. Jak jste asi uhádli, dneska se chci bavit o koronaviru a o tom, jak se z něj neposrat. To znamená, že vám nebudu mazat med kolem huby, a naopak budu se vám snažit poskytnout vědecky podložené informace, protože prvním krokem k tomu, jak se z toho neposrat, jak z toho nemít bobky, je něco faktického o situaci vědět. Linky na vědecké články a relevantní informace najdete dole v popisku k videu. Tak jo. První informací, kterou je dobrý vědět, že tenhle ten virus je ze třídy koronavirů. Korona znamená, že ten virus má na sobě takový bodáčky, který používá k útoku. Těhle z těch virů, který dokážou nakazit nás lidi, známe celkem 6 a tenhle ten COVID-19 je 7. Původně jsme nevěděli, co je to za virus a říkalo se mu prostě nový koronavirus, ale dneska už víme, že je to vlastně odnož nebo varianta viru SARS, takže dneska už o něm mluvíme jako o SARS-CoV-2. Relevantní informace číslo 2 je inkubační doba. Inkubační doba znamená to, kdy se vystavíte v nějaký formě tomu viru, třeba potkáte někoho, kdo ho má, do doby, než sami začnete mít symptomy. Tahle ta doba se zdá, že pro tenhle ten COVID-19 je 5 dní. Důležitý k tomu vědět je, že v tuhle dobu už jste nakažlivý pro ostatní lidi. Ta nakažlivost pokračuje i po tom, co se u vás projeví ty symptomy, ale jste nakažlivý, i když o tom vlastně nevíte, že ten COVID máte. To znamená hashtag roušky všem. Ty roušky, pokud to nejsou vyloženě respirátory, nejsou tak moc užitečný pro vás, protože neznamená, že ten virus nutně nechytíte, ale chráníte tím ostatní. Navíc, kdybyste ten virus měli, tak ten virus musí projít jednou bariérou roušky u vás, ty kapénky, a druhou u toho druhého člověka. Takže roušky noste, pokud máte. Druhou variantou, jak se můžete chránit a chránit i svoje okolí, je udržovat odstup. My jsme si mysleli až vlastně do téhle z té chvíle, že bezpečný odstup od lidí, od nakažených lidí, je cca 2 metry. Aktuální informace ukazují, že to nemusí být pravda. Takže se snažte, pokud můžete, udržovat ještě větší odstup od ostatních. Je to pro vaše bezpečí i pro bezpečí všech kolem. Ten virus se nepřenáší jenom tím, že na někoho nakašlete. Nemusíte na někoho nakašlat, stačí být v místnosti, kde dýcháte stejný vzduch jako ten, kdo už je nakažený, a tím to můžete dostat. Stejně tak jako šahání se na povrchy, ukazuje se, že ten virus tam moc dlouho nevydrží a ta nakažlivost je poměrně nízká, ale i tak míte si hodně ruce, nešahejte si na obličej, na to dobře fungují i roušky, neroušky, to znamená například šály nebo šátky, protože když na něco někde šmátnete a pak si budete šáhat na obličej, tak si vlastně nebudete šáhat na obličej, protože tam budete mít tu látku. Jak bychom si mohli zapamatovat, jak si mít ty ruce? Vietnamci nám na to dali skvělou písničku. Další důležitá informace je vyhnout se kouření a tloustnutí, pokud můžete. Zmiňuji to proto, že jsou to primární rizikový faktory. Když se podíváme na data z Číny, tak největší procento úmrtnosti tohoto z toho viru měli muži nad 70 let, kteří hodně kouřili. Bylo to 8 až 10%. Ale když se podívali na ženský, tak ta úmrtnost byla jenom 2%, protože ženský v tom stejném věku v Číně tolik nekouří. Pokud jste kuřáci, tak nejlepší čas, kdy přestat kouřit, je teďka, což je jako vždycky, ale speciálně kvůli koronaviru. Další rizikový faktory jsou ta obezita, takže tomu se snažte vyhnout taky, pokud můžete. Toho se ostatně bojí i hodně ve Spojených státech, protože tamto procento obezity je mnohem větší než u nás. Co s tím můžeme dělat vy? Můžeme omezit cukry a omezit alkohol. Jde o to, že tyhle ty věci mají negativní nebo nepříznivý vliv na naši imunitu. Takže snažte se omezit cukry a alkohol. OK. Další doporučení, které je rozhodně dobrý pro tuhle situaci, je cvičení, meditace a hodně spánku.
Tyhle ty všechny věci vám pomůžou omezit stres a stres samozřejmě ovlivňuje vaši imunitu a to, jak jste schopný odolávat nemocem. Je dobrý a důležitý si tady uvědomit, že tohleto, to, co teďka máme, naše karanténa, těch 14 dní a další dny potom, je jenom začátek. Takže já doporučuji, abyste zkusili začít přemýšlet takový jako 3, možná 6 měsíců dopředu. Je to proto, že vakcínu nemáme a v dohledné době asi ani žádná nebude. A pokud bude, tak nevíme, jak dobrá bude. Takže zkrátka je dobrý jako s tím nepočítat. Další věcí, která k tomu přispívá, je faktor ten, že vlastně ani nevíme, kde se všichni ty lidi jako nakazí. Samozřejmě pokud jste vystavení někomu, kdo se jako nakazil, je tam ta pravděpodobnost. Jsou to lidi, kteří se vrátili z těch nakažených oblastí, ale vidíme i to, že v naší komunitě a prostě různě po světě se lidi nakazují bez toho, aniž bychom jako věděli, odkud se to vlastně ta nákaza jejich konkrétní vzala. To jsou všechno indikace toho, že tahle ta nemoc je na růstu, ne na poklesu. Takže zkuste začít přemýšlet trošku víc dlouhodobějíc. Není to sprint, bude to spíš maraton. Takže pokud můžete, pokud nemáte silný příznaky a není vám vyloženě hrozně špatně, nechoďte do nemocnic. Lékaři a sestřičky jsou úplně přetížený. Já jsem viděl na Facebooku nějaký fotky, kde si úplně vyčerpaná sestřička stěžovala na to, že tam chodí lidi, kteří nemají příznaky a snaží se jenom je ukecat a přesvědčit, aby jim udělali ty testy, které nejsou potřeba. Ty lidi jsou opravdu vyčerpaný. Pokud to není třeba, nedělejte to, zůstaňte doma, pijte, odpočívejte, cvičte, meditujte a hodně spěte. Protože jsem zmiňoval, že je dobrý se připravit na 3 měsíce, 6 měsíců dopředu, nemyslím tím, abyste schromažďovali haldy jídla doma. Obchody budou fungovat, všichni potřebujeme jíst, toho bych se tolik nebál. Zkuste si ale přenastavit myšlení z nějakého panického charakteru, to, co teďka hnedka musíte udělat, na to dlouhodobější a začít plánovat, začít si dělat rutiny. Myslím tím rutiny třeba na hygienu. Velmi důležitý. Ty rutiny můžou být typu umyju si ruce, když vyjdu z budovy nebo když přijdu z budovy. Umyju si ruce, když jdu na meeting. A když odcházím z meetingu, mýte si ruce prostě hodně. Nezapomeňte si taky dezinfikovat telefon. Všichni ty telefony máme všude, neustále je používáme. Někteří z nás s nimi chodí i na hajzl. Takže vemte si nějaký ubrousek dezinfekční, otřete si ten telefon, jak častě jako můžete a zkuste ho nepoužívat na veřejných místech zase, kde je hodně velká masa lidí nebo i menší masa lidí. Snižujete tím tu pravděpodobnost, že ty kapénky nakažený se dostanou na ten váš telefon a možná není zas tak důležitý Instagram, Facebook řešit na veřejnosti. Možná ta rutina by mohla být, že tyhle ty socky si necháte jenom na doma, že si uděláte bezpečné místo doma a tam tohle z toho budete dělat. To bychom asi tak měli, tohle budou asi tak všechny informace, které jsou pro nás v tuhle chvíli relevantní. Nezapomeňte, mejte si ruce, nešahejte na obličej, noste roušku, pokud musíte jít ven, udržujte dostatečnou vzdálenost nebo maximální, kterou dokážete od ostatních lidí. Mějte si telefon, cvičte, meditujte, hodně spěte. Pokud nemusíte ven, nechoďte ven. Zkuste si začít plánovat, jak se přizpůsobíte do budoucna dlouhodobě. To znamená ne panicky, ale trošku víc v klidu. Jaký rutiny si můžete udělat při odchodu z domu, při příchodu z domu, do práce, z práce a tak dále. Děkuju za pozornost a zatím se mějte. Hodně zdraví.